Ahoj, máme tady štědrý den, jak vidíte, tak je krásně, včera byl sníh teda, ale dneska máme 9 stupňů, všechno to dostálo, takže pohoda, můžeme se jít projet. Já jako každý rok vyrazím na motorce na štědrý den na projišťku a pojede se mnou kámoš Fugas, což jsem rád. A jelikož je mokro, tak Supersporta nechám v garáži, protože nechci tak krásnou motorku zašpinit, takže si vezmu Scramblera, tomu troška vody nevadí, mě sleduje, tak ví dobře. Takže jo, počkám na Fugase a vyrazíme. No tak jsme na místě, pro Fugase tohle místo má jistý smysl, proto jsme sem jeli. A říkal jsem, že bude po dešti, že tady bude bláto, tak aby jsme tam nejezdili. On si nedal říct, viděli jste, jak to dopadlo. No. Naštěstí je to jenom ulomený blinker, takže jako v pohodě, ale aspoň byla nějaká zábava, co? Super to bylo, veselý Vánoce. Tak a my se oblíkneme a zaspojeneme do Prahy. Jinak 11 stupňů, něco příjemně, fouká jenom trošku, takže pohoda. Tak a mám zaparkováno. Ujeli jsme nějakých 60 km, což není nic extra, ale na pohodu stačí to na dnešek. Nepotkali jsme teda vůbec žádného motorkáře dalšího, takže kdo jste vyjel, sválně pište mi do komentáře dolů. Na to jsem zvědavej. Ode mě všechno, bylo to fajn. Fugas si dvakrát ustal na místě. Bohužel nevychytali jsme to, ale tak jako dobrý, nic se nestalo hlavně. Moc vám děkuju za přízeň, za skupnutí. A přeju hezký Vánoce, užijte si svátky, bohatou nadílku, spoustu věcí na motorku ideálně a vidíme se zase příště. Ahoj.